Myslím, že je čas vyrazit za dalším dobrodružstvím. Vyrážím do Iránu. Na tuhle větu mě většina lidí odpověděla zhruba: You can't survive it. It's not possible. And your kids die too. Nejvyšší čas zbourat pár stereotypů. Pravou podobu Iránu odhalíme s Honzou, možná si ho pamatujete z našeho výletu do Amsterdamu, nebo ho znáte ze streamu. Společně s Jankem tam dělají například pořad Honest Guide. My name is Janek and I will be your Prague guide. Janek taky doslova bojoval proti nepoctivým taxikářům. Ale já udělám všechno pro to, abyste nekradli. Představovat Martina snad ani nemusím. Dále vyráží Richard, toho můžete znát z pořadu Darwinovy ceny nebo Mistři volantu, a přidal se i Honza Tuna, bojovník streamu proti nepravostem a zlodějinám. To už je normální zlodějina, ne? Honza se na let vybavil stylovou čapkou. Reggae, hoď tady nějaký... Letíme do Kyjeva a pak taky do Teheránu. Let proběhl bez problému, bezpečně jsme přistáli, za to jízda taxíkem byla pořádný dobrodružství. Nefungovaly pásy. Si vezmete tu třesku, strčíte ji do pusy a když má přijít jako náraz, tak musíte hodně stisknout zuby a doufat, že vás jako ochrání. Na hotel jsme dorazili až v 5 ráno, takže jsem se nezmohl na nic víc než... Je čas jít spát. Jsme v Teheránu, jdeme do ulic. Buďme aktivní. Teheránské ulice nás v mnohem překvapily. Jsou čisté, plné zeleně a třeba silnice tam mají mnohem kvalitnější než u nás. Já s váma ťuknu. Na Leonarda. Čau. Na Leonarda. If you are the dealer, I'm out of the game. If you are the healer, mate, I'm broken and lame. If thine is the glory, Bože, jsem youtuber, pardon. To je v pořádku, já jsem se právě taky stal teda youtuberem. Myslím, že pro mě největším zážitkem je jít 2 metry za Honzou Tunou a poslouchat reakce na to, že prostě ten muž jde boss. Reakce byly opravdu veselé, uvidíte je za chvilinku. Teď jsme ale dorazili na velký bazar. Je pátek, takže je to tady všechno zavřený. A ta atmosféra tady. Z opuštěného bazaru jsme se přesunuli rovnou do metra. A tam to přišlo. Evoluce člověka. Ne, tohle jsem úplně nemyslel. Honza je tady Turistická atrakce. Že oni ho úplně milujou. Honza má fanoušky i tady. Je tady fakt veselo v tom metru. Právě jste viděli teheránský youtubery v podání Honzy Tuny. Stala se z něj vlastně během jediné cesty iránská celebrita. Asi se sem přestěhuju, ty. Tady vidíte, jak má vypadat číslo. Už umíme čísla, takže 2041. Jestli je jedna věc na Iránu fakt úplně skvělá, tak jsou to voříšky, protože, děkuju, a jsou šťavnatý, nejsou vysušený, děkuju, jsou absolutně skvělý. A ty obchody s voříškama, děkuju Honzo. Irán, Karen. Yes? Tak tohle chceš ty. Jedeme teďka do nějaký půjčovny aut, která má na Google mapách jednu recenzi, jednu hvězdičku a nic k tomu není napsané. Ale 24 hodin denně otevřeno. Ale má se někam úplně jinam. How far is it? Yeah, how far is the car rental? Už jsme na to přišli, pán si celou dobu myslel, že nás veze do metra. Jasně, tady je popelnice. Tady je přesně Irán Car Rental s jednou hvězdičkou. Zeptali jsme se 10 místních, hledali 20 minut a našli tohle. Tak pán prodavač nás poslal sem. To je RC car, co budeme dělat? My to všichni umřem. Tak můžeme si koupit autíčko na ovládání a dojet ke Kaspickému moři. Mise sehnat auto. Všichni na telefonech, to je ostuda. Dneska poprvé. Kovy, lže nebo ne? Je to zlodějina. A když už to vypadalo, že jsme sehnali auto, teda spíš minibus, dozvěděli jsme se tohle. Přátelé, krizovka.
to není vůbec půjčovna auto, je taxislužba, takže by nám dali normálně jako auto s řidičem. Tvrdí se, že v Iránu není Uber, ale ve skutečnosti jo. Není to ani Black, ani Pop, ale je tu Uber Otrok se to jmenuje. Ještě předtím, než jsme se dozvěděli, že bychom řidiče museli živit a ubytovávat, jsme se fakt těšili. Staneme kytary a budeme zpívat rapský písně. To bude super. Museli jsme odmítnout, radost nám ale zůstala. Zašli jsme na vodní dýmku, čaj, večeři a pobyt v Teheránu si neplánovaně prodloužili o 1 noc. Dobré ráno, máme tu 3. den, auto jsme si nakonec nevzali, takže budeme jezdit autobusem a taxíkem a podobně a dnešek rozhodne, jestli to byl dobrý nápad nebo ne, ale živit řidiče, já nevím. Jak to jde, sousede? Jediný, kdo má právo být přetažený, je reálně tady Honza, chudák. Já už nežiju. Který včera do 2:30 vyprávěl dole nějakým Turkům. Turkmenistánu. V Turkmenistánu, ježiš, já to vždycky zapomenu. No dozvěděl jsem se, že turkmenský prezident je zubař. A ptali se, co náš prezident, tak já jsem říkal, že to je alkoholik. Tohle byl poslední záběr živého Janka Rubeše. Plán byl jasný. Dostat se autobusem na sever Iránu ke Kaspickému moři. A vidíte ten luxus a prostor? To je v iránských autobusech úplně normální. Je před náma 5 hodin cesty. Vlogception. Dostali jsme starter pack na cestu. Máma se autobusem zase za tátou vrací. Právě nám vypráví pán, který umí dobře anglicky. Dává nám tipy. Zatímco nás bývalý wrestler John zásoboval hromadou faktů, zajímavostí a ovoce, jeli jsme na sever. My jsme obdivovali přírodu, John pil jakousi podivnou domácí tekutinu. S každým douškem byl veselější a veselější a nebyl sám. Drží stabilitu už jen jako z posledních sil. If I were a rich man, yabba dibba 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 dum. If I were a wealthy man, I wouldn't have to work hard. Yabba dibba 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 dum. Na každého z nich měl přísun alkoholu trochu jiný vliv. Zatímco tu nějak nechal čekat autobus a šel si odskočit, 6 hours later. také jste si mysleli, že jsem si musel odskočit? Máte pravdu, musel. Opilý John si dokonce zapál cigáro a přerod z moudrého stařečka na opilou trosku byl dokonán. I wouldn't have to work hard. Yabba dibba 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 dum. Dorazili jsme do Ramsáru, což je menší město na severu Iránu. Teďka právě hledáme nějaký hotel, takže uvidíme, co najdeme. Hledali jsme hotel a našli posilovnu. Řidičský schopnosti, to je simulátor iránský tohle. Po cestě na hotel jsme si tak zacvičili, objevili krásnou promenádu a taky dostali dárek. Úplně cizí slečna vyskočila z auta, dala nám nán neboli chleba a přivítala nás v Iránu. Kromě toho, že jsou Iránci neskutečně nápomocní a hodní, milují selfiečka s turisty. Truck guide, honest guide. It's him. Tak jsme se ubytovali a konečně jsme došli i ke Kaspickému moři. Právě jsme ve Varně drog na exkurzi. Ne, my hledáme lázně, ale tady to jako... Máme úplně jinudy. Tak jsme šli právě do lázní. Iran is beautiful. Sirný lázně. Bylo to skvělý?
a můžeme pokračovat dál. Následoval jeden z nejkrásnějších večerů v Iránu. Potkali jsme Nadu, Rezu a Miriam, kteří nám o Iránu vyprávěli. O kultuře, životě, vlastně úplně o všem, na co jsme se chtěli zeptat. I read Milan Kundera. Nada četla Milana Kunderu, Janek fotil veverku a samozřejmě nejen veverku, vznikla spousta krásných fotek a pak přišlo to nejtěžší, rozloučit se. Tak je čas jít na motel a my jsme úplně nadšení z toho, jak hodný, jak štědrý tady všichni jsou. Pořád nám něco nabízejí, zvou nás někam, nabízejí nám odvoz, je to skvělý. A myslím, že právě teď za náma je jeden z největších benefitů téhletý země, že ty lidi jsou tady takhle úžasný. A dočte se to úplně všude, jak úžasní Iránci jsou a je to opravdu tak. V příštím díle na vás čekají nejrostomilejší štěňátka, pohled do typické iránské rodiny, nejkrásnější let v našem životě, můj pokus o vraždu tuňáka, další pronikání kultur, souboj o nejlepšího taxikáře, Persepolis a tolik věcí, že to tady ani nedokážu vyjmenovat. Máte se vážně na co těšit a díky moc za zhlédnutí.